17 dní před slavnostním otevřením Mladoboleslavského divadla po rozsáhlé rekonstrukci se nacházíme v Kosmonovské Loretě, kde Mladoboleslavské divadlo uvede mimořádnou inscenaci Roma a Julie pod širým nebem. Divadlo se zde hraje vůbec poprvé a nadšení jsou z toho jak diváci, tak herci. Těšíme se hodně, protože to je krásná atmosféra tady, je to tady krásný venku, je to opravdu skutečně, máme balkon, takže se to zažijeme opravdu, což nás vlastně, je tady spoustu komárů teda, ale v divadle se to vlastně s balkonem nemůžeme zahrát, takže na to se těšíme, ale zároveň se bojíme, protože tady máme velký přeběhy okolo, tak se bojíme, jak to dopadne, ale myslím, že dobře, že to nějak zvládneme. To realistické prostředí tomu dodá svěžest a líp se tomu asi uvěří, nebo ten divák by tomu mohl líp uvěřit, takže jednak se nám to bude líp hrát a asi mě to bude bavit i v tom, že se tady budu víc pohybovat, než jenom ve třech vlastně stěnách, takže tady budu běhat a tak, a je to dobrý. Veroniky Kubařové, která v lednu odchází hrát do Prahy, jsme se ptali, proč Mladoboleslavské divadlo opouští? Odcházím, proč nevím. Přišla mi prostě takováhle nabídka a dostala jsem pocit, že bych to mohla zkusit jako změnu nějakou, ale vlastně k tomu vůbec nemám žádný logický opodstatnění, protože jsem tady našla rodinu jak v kolezích, ve všech, jako i hereckých, i celého personálu divadelního, tak i publikum je tady neuvěřitelný, takže vlastně vůbec nemám racionální důvod, proč odcházet a doufám, že tady odsud nezmizím, že budu moct se sem vracet, jako když bude něco potřeba, třeba nějaká uklízečka nebo rekvizitářka nebo tak, že to půjde. Nevím, proč vlastně se to tak děje, ale když mi přišla ta nabídka, tak jsem si řekla, že to prostě zkusím. No, no jenom jí to přeju, jako kolega a kamarád, protože to je super. A bude nám sice tady v Boleslavi chybět, ale ona tu zůstane. Ona tu bude. Ne jako fyzicky, ale bude tu furt. Legendární hra Williama Shakespearea měla i v tomto podání obrovský úspěch. Pro Boleslavskou televizi Krištof Jankovec.